a máme tady speciální video jen pro Lemonka. Bylo by to dobrý, kdyby tady vládnul Hitler? Tak to teda ne. To by bylo špatný, jo? Ano. A co by bylo špatný? No, protože Hitler je úplně zkažený. Hitler je zkažený. Úplně je zkažený, že on prostě jenom likvidoval chce lidí, že se jenom nějaký války, nebo se hodně moci chce mít ovládnout celý svět, ale to má špatný názor. Měl by co provat, co pravit špatného, měl by toho litovat. No, litovat, jo. Měl by toho litovat a no a no a nejít ke zpovědi a jestli by ho pán Bůh odpustil, no. Měl by opravdu hořce toho litovat a jestli by to pán Bůh odpustil, ale to my nevíme, jak by toho litoval, že? A neměl tak křičet, křičel na lidi jak na dobytek.